Dámy a pánové, vítáme vás z divadla Pod čarou, kde probíhá pátý ročník festivalu Stříbrný vítr. A já tady mám borce z Březnického a Rožmitalského spolku. Ahoj, kluci! Ahoj! Jak se vám hrálo v Pod čáře? Tak to se zeptejte kluků, co hráli. Já myslím, že hráli dobře, ale jsem snad hrálo i dobře. Ty jsi to režíroval? Režíroval, no. Takže z pohledu režiséra si myslím, že co jsme si na začátku řekli a před představením řekli, že se to snažili naplnit, hráli naplno, tak jako položili se do toho a já jsem za sebe spokojen. Jaký je režisér? Tak občas přísný, ale to musí být a jinak si nemůžeme ani stěžovat. Hele, a po kolikáté jste to dneska hráli? No, to bych taky chtěl vědět. Po pátý, po šestý? Pamatuje si to někdo? No, po pátý, po šestý třeba, nebo tak. Rejžo, když porota řekne, že by bylo něco třeba zlepšit, budete to brát jako, že je to třeba tak? Jo, tak je to jako cítíme, že vlastně budeme mít odezvu, kterou málo kdy máme, hrajeme to před třeba domácím publikem, tam jako jsme populární, tam nás mají rádi, ale třeba tu kritickou zpětnou vazbu, třeba nekritickou, ale i kritickou, jako potřebujeme, to asi každý, kdo něco dělá v umění, takže na to se těšíme a jsme připraveni na všechno. Hele, budeš pod jeho vedením hrát i v další věci? To záleží hodně na něm. Přátelé, takže divadlo Pod čarou, Stříbrný vítr, a přijďte se podívat v sobotu i v neděli. Velmi bohatý program pro vás máme připravený. Tak ahoj!